Milí diváci, na vašich obrazovkách teď můžete sledovat Krajské fórum televize Slovácko. Mým hostem je náměstek hejtmana Zlínského kraje, pan Jaroslav Drozd. Dobrý den. Dobrý den. Pane náměstku, vy jste se před pár dny vrátil s obchodní mise z Ruska. Co si můžeme představit pod takovou obchodní misí? Tak Zlínský kraj jako region je v těchto kontaktech velmi aktivní a samozřejmě snažíme se jako představitelé veřejné správy napomáhat i zvyšování zaměstnanosti, podnikání, a tato mise měla především ekonomický charakter, kde společně s ostatními organizacemi jsme doprovázeli asi 12 podnikatelských subjektů, kde společně s hospodářskou komorou, která byla zastoupena předsedkyní představenstva paní doktorkou Martinou Dlabajovou, společně s kontaktním centrem pro východní trhy vedenou ředitelkou paní magistr Martou Klimeckou a centrálou cestovního ruchu východní Moravy, kterou zastupovala inženýrka Vladimíra Horáčková, jsme vytvořili podmínky pro to, aby vlastně nás mohli doprovázet a setkat se s partnery, s hospodářskou komorou, s představiteli Jaroslavské oblasti, ať už přímo s panem gubernátorem Jastrebovem, s představiteli toho parlamentu regionálního Dumy Jaroslavské oblasti, a vedle Jaroslavské oblasti a gubernie jsme navštívili i město Rybinsk a vedli tam celou řadu jednání. Zlínský kraj samozřejmě prezentoval i svoji průmyslovou zónu a další investiční příležitosti, takže v čele té delegace byli předseda představenstva pan Jiří Němec z Industry Service a těch 12 podnikatelských subjektů mělo konkrétní jednání se svými partnery přímo v té jaroslavské oblasti. A vy mluvíte právě o těch podnikatelských subjektech, tak o které firmy šlo a především z jakých oborů vlastně s vámi vycestovali ti podnikatelé vlastně pod vedením představitelů Zlínského kraje? Protože už vlastně první jednání, kdy v loňském roce tady pan gubernátor Jastrebov byl při utkání Lokomotiva Jaroslavl PSG Zlín, hokejové utkání, které bylo věnováno památce zesnulých hokejistů, zejména nešťastně havarované letadlo, kde zlínský hokejista Karel Rachunek také zahynul. A při této příležitosti jsme už v tom loňském roce vedli jednání. Víme, že Jaroslavská oblast je jednou z průmyslově nejrozvinutějších oblastí a gubernií ve Ruské federaci. A projevili zájem nejenom o strojírenství, ale i o další oblasti, zdravotnictví, lázeňství. Takže v té naší delegaci byli představitelé strojírenských podniků, představitelé plastikářských firem, ale byli tam i zástupci třeba kliniky reprodukční medicíny, což se setkalo s velice pozitivním zájmem z ruské strany. A my jsme tam vezli i, řekněme si, připravenou předjednanou deklaraci, která se dopilovala, kterou by pak při návštěvě, kde jsem předal pozvání hejtmana Zlínského kraje doktora Stanislava Mišáka panu gubernátorovi Jastrebovi, která by se pak měla podepsat při jeho návštěvě ve Zlínském kraji, kde zase jeho bude doprovázet řada těch podnikatelských subjektů z Ruska a přijdou se podívat i na ty naše investiční příležitosti, které ve Zlínském kraji nabízíme. A jaký z toho máte nakonec pocit z té cesty, co vlastně všechno jste projednali a jestli se rysuje nějaká konkrétní spolupráce, jestli už teď víte, že třeba v některém oboru byste odstartovali tu spolupráci? Tak musím říct, že vzhledem k tomu, že už jsem v rámci naší společné organizace, to znamená kontaktního centra s východními trhy, kterou jsme s hospodářskou komorou před časem založili, vedle několik těch misí na východě, že jsem tedy měl z toho velmi dobrý pocit právě, že některá ta jednání byla až příliš konkrétní, tudíž ten zájem se mi zdal, že nebyl jenom
z hlediska takové té zdvořilostní, ale i toho, že by obsahem mohla být opravdu konkrétní výměna výrobků, kooperace, obchodních příležitostí. A co mě nejvíc překvapilo a zároveň potěšilo, že ty problémy z hlediska zakládání rodin a v podstatě té kliniky reprodukční medicíny se dotýkají všech oblastí a tedy i v Ruské republice se zajímali o ty naše, řekněme si, zkušenosti lékařů, zdravotnického personálu v této oblasti, takže toto bylo velmi pozitivní. Ale nechci žádnou oblast, ani stavebnictví, ani strojírenství technologií podceňovat, protože řekněme si, Jaroslavská oblast je skutečně jako dobrá příležitost jak pro naše podniky, tak si myslím, že i z jejich strany může být to zajímavé, že by i zde, což byla nabídka, mohly některé podniky se etablovat a to, na čem jsme se zhodli, že každý má zájem investovat, ale nejlépe, jak začít, je zakládat společné podniky a mít společné portfolio zájmu. Milí diváci, o obchodní misi do Ruska se rozhovořil náměstek hejtmana Zlínského kraje pan Jaroslav Drozd. Děkuji. Děkuji a nashledanou. Krajské fórum končí, sledovat ho můžete i příští víkend. Těším se na viděnou.